Vítejte u Lóru ze světa Dark Souls. Dnes jsem si pro vás připravil příběh čarodějnice z Izalitu, ženy, které se moc a ambice nakonec staly osudným. Čarodějnice z Izalitu byla ve skutečnosti známá jen jako Izalit a její příběh v podstatě začal tam, kde začaly i příběhy ostatních lordů, u zjevení prvního plamene. Dřívější svět byl šedý, zahalený v mlze. Byl to svět, kde nic nežilo ani neumíralo a jedinou existencí v tomto neměném světě byli věční draci. Potom se ale z ničeho nic v těch nejtemnějších hlubinách doposud stagnujícího světa zjevil první plamen a ten všechno změnil. S prvním plamenem přišlo na svět mnoho nového. Vzniklo světlo a temnota, teplo a chlad, život a smrt. Ve plameni ale byla i velká moc a ta nakonec byla rozdělena na duše lordů. Gwyn, budoucí pán Lordranu, se chopil světla. Nito stělesnil samotnou smrt a čarodějnice. Čarodějnice si přivlastnila sílu, která prezentovala život a stala se tak ještě mocnější osobou, než jakou asi kdy vůbec mohla být. Všichni tři pak byli považováni za bohy, avšak ve skutečnosti byl první plamen rozdělen na čtyři části. Tou poslední částí byla temná duše. Nikdo tomu sice nevěnoval pozornost, ale i té se někdo chopil a stal se tak Gwynovým protikladem. To ovšem s Izalit příliš nesouviselo. Tato žena ve tmavé robě se zlatými okraji, který zakrýval i většinu její tváře, už na tomto počátku vedla kult ohnivých čarodějek. Kult, jehož součástí bylo i čarodějničiných sedm dcer, mezi kterými byla například Kuelak, avšak spíše než rodina, tak její jedinou prioritou se zdála být pouze magie, což bylo znát už z Izalitin popálenin na rukou, způsobených nekonečným experimentováním s magií. Chopením se síly života už pak nebylo mocnější čarodějky a tudíž byla její pozice hlavy kultu ve své podstatě oprávněná. Nikdo se jí neodvážil protivit. Brzy na to, co získala svou novou moc, pak spojila síly s Gwynem a Nitem a společně započali válku s nesmrtelnými draky, aby pak dali za vznik jejich vlastní říši. Válka byla pochopitelně krutá a ze začátku se zdálo, že byla pro Gwyna zcela prohraná. Avšak v okamžik, kdy jedna jediná zrada vyjevila slabinu draků, bylo všechno úplně jinak. Gwyn a Nito možná byli v popředí celého konfliktu. Gwyn srazil draky z nebes, Nito jejich bezmocná těla vystavil smrtelné nemoci a oba tak ukončili období vlády draků, ale Izalit a celý její kult měli na svědomí něco ještě krutějšího. Kult čarodějnic odehrál svou roli někde úplně jinde, na místě, kde se do nekonečných výšin tyčily archstromy, ve kterých draci hnízdili. Právě tady společnými silami rozpoutali masivní ohnivou bouři a jen pramálo tehdy nelehlo popelem. Toto místo pak později začalo být známé jako Jezero popelu. Tenhle počin definitivně ukončil válku s draky. Jejich věk skončil, Gwynův věk ohně započal. Po válce s draky se každý z lordů vydal svou cestou a ač to možná mohlo být překvapivé, Izalit a její dcery zamířili přímo pod archstromy, které spálili. Tam v obrovském jeskynním systému dali za vznik městu, které neslo jméno právě podle jejich nové bohyně. Netrvalo dlouho a v těchto hlubinách vzniklo docela impozantní místo. Nemohlo se sice rovnat samotnému Anor Londu, ale stále to bylo místo, které čarodějky mohly nazývat domovem. Právě tady mohly pracovat na svých kouzlech a experimentovat. Město Izalit se tak stalo kolébkou ohnivé magie, nicméně umění pyromancie vzniklo až mnohem později. Vlastní město nebylo to jediné, co ve čarodějničeném životě vzkvétalo. Její rodina se taky brzy rozrostla, avšak nebylo to zrovna ve šťastném duchu, protože syn, který se jí narodil, byl už od narození prokletý. Jeho tělo pokrývaly otevřené rány plnící se lávou, která ho následně zraňovala. Jeho sestry mu proto darovali magický prsten, který chlapce činil odolným vůči ohni.
Časem jeho tělo stmavlo z nekonečného množství bezbolestných popálenin, ale aby toho nebylo málo, tak brzy z jeho těla vyrašila chapadla, která se nikdy nepodařilo odstranit, neb byly jeho nedílnou součástí. Říká se, že právě Izalitin syn byl prvním démonem, narozeným mnohem dříve předtím, než se na světě objevili další. Avšak možná to byla pouhá předzvěst budoucnosti. Ač to za začátku nebylo znatelné a mnohé se zdálo být v pořádku, celý Lordran ve skutečnosti nevyhnutelně mířil do temnoty. Každý den bylo Gwynovo světlo slabší a slabší a věk ohně byl tak každým dnem stále blíž ke svému konci. Izalit se tady tohodle rozhodla využít. Svolala všechny své dcery a další ohnivé čarodějnice a rozhodla se znovu stvořit první plamen, avšak pouze pro sebe. Někteří se ale na něčem takovém podílet nechtěli, včetně jejich dcer. Quelana a její další sestra se snažili svou matku varovat, jenže úplně zbytečně. Součástí celého rituálu bylo obrovské množství magie a mnoho obětí, mezi kterými byly dokonce i dvě čarodějničiny dcery. Nakonec se čarodějnice pokusila přidat i svou lordskou duši a v tu chvíli se všechno změnilo. To, co vzniklo, se sice podobalo prvnímu plamenu, ale tenhle plamen byl odlišný. Mocný, ale odlišný. Byl to plamen chaosu a i přes veškerou svou moc něco takového Izalit nedokázala udržet pod kontrolou. Plamen jí nakonec pohltil a přetvořil. Tím to ale ani zdaleka neskončilo. Chaos se začal šířit celým Izalitem a pak i do okolí. Zbývající dcery se tak skoro nevědomky stalo dcerami chaosu. Quelana sice dokázala chaosu uniknout, ale její ostatní sestry tolik štěstí neměly. Jedna zemřela v průběhu incidentu i přesto, že se jí její bratr snažil zachránit. A Quelak a její sestru, která pak byla známá jako Bílá paní, chaos pohltil jen částečně a přetvořil spodní polovinu jejich těl do pavoučí podoby. Podobný osud potkal i Izalitina syna. Ten byl přetvořen do obřího chapadlovitého monstra, skoro jako by naplnil svůj vlastní osud. Celý Izalit byl pohlcen chaosem a jeho původní krása byla něčím úplně jiným. Veškerá populace a vlastně všechno živé buď uniklo, nebo bylo znetvořeno, anebo zemřelo. Chaos ovšem nelze chápat jako nutně zlou věc. Byl to nový druh života, který dal za vznik i novému směru magie, ze které pak vzniklo umění pyromancie. Avšak pro mnohé byl chaos až příliš děsivým elementem. Z dříve impozantního města už zbyly pouze ruiny plné démonů a dalších hrůz, do kterých se odvážil jen málo kdo. Dokonce i Gwyn velmi brzy přestal usilovat o ovládnutí tohodle překrouceného místa, a to i přesto, že se hrstka démonů přidala na jeho stranu, ať už byl jejich motiv jakýkoliv. Takže město Izalit, nová kolébka chaosu a novýho druhu života, byl ponechán věčnosti. Tady vlastně příběh čarodějnice z Izalitu končí. Byla pohlcena vlastním výtvorem, stala se kolébkou chaosu a jestli jí zůstal vůbec zlomek vědomí, to se asi nikdy nedozvíme. Položila sice základ dalšímu směru magie, ale za jakou cenu? Po dalších 1000 let drží plamen chaosu ve svém lůně, její dcery buď zemřely nebo byly znetvořený podobně jako ona nebo její syn a ač se Quelana jako jediná zachránila, proti chaosu má kdokoliv jen pramalé šance. Toto byl příběh čarodějnice z Izalitu. Děkuji vám za vaši pozornost, doufám, že se vám video líbilo a že se rozhodnete můj videoherní obsah podpořit. Teď už se s váma loučím, takže nezapomeňte, že touha pomoci je zrádná a uvidíme se zase příště.